Posloucháte Český rozhlas Region Střední Čechy, začíná další vydání pořadu K věci. Naším dnešním hostem je ředitelka Středu Českého inovačního centra Rud Bízková. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Český rozhlas Region K věci. Možná začneme tím základním, protože nejsem úplně přesvědčen, že každý z našich posluchačů ví, co je to Středočeské inovační centrum, přece jenom příliš se o něm nepsalo a nemluvilo. Co to tedy je? Tak jsem ráda, že mám tuto příležitost, protože mám příležitost říct, že existuje něco nového Středočeské inovační centrum. Promiňte, že do toho skáču, ono nového, ono vzniklo už na konci roku 2015, takže zase ano, tak nové ano, není. Ale v poměru třeba k Jihomoravskému inovačnímu centru, o kterém se mluví vždycky jako o příkladu podpory inovací a podnikání, je to skutečně mládě. V Česku na druhé straně existuje pouze jedno významné centrum, dlouhodobě významné, a to je právě to Jihomoravské, a všichni ostatní, kteří v současné době vznikají, jsou noví. Něco, co existuje rok, je skutečně jako nové a nelze od toho očekávat hned něco. No, Středočeské inovační centrum je malá organizace založená Krajským úřadem Středočeského kraje a třemi výzkumnými organizacemi k tomu, aby podporovala transfer výzkumu a vývoje do praxe. To je takové hodně konkrétní slovo. Znamená to, že když se někde něco chytré ho vymyslí, tak aby se to nějakým způsobem i uplatnilo. To je jedna věc, k tomu je Středočeské inovační centrum, a druhá věc je, aby podporovalo podnikání, začínající podnikání, zejména založené právě na výsledcích výzkumu nebo na nějakém chytrém řešení. Že někoho něco napadne, ale neví, co dál s tím, a inovační centrum je od toho, aby ho přilákalo. Proto musí se o něm vědět, aby ho přilákalo a pomohlo mu v tom, aby se tedy dostal nějak, to podnikání se rozjelo a bylo některé i úspěšné. Nedá se očekávat, že každý, kdo má nápad, bude úspěšný, ale právě taková centra, jako je SIC, mají pomoci tomu, aby to úspěšné bylo. SIC budeme možná používat, ano. Je tedy zkrátka Středočeského inovačního centra. Ještě u toho představení, kolik máte zaměstnanců? Většina těch lidí dosud je na takových dílčích úvazcích, čili máme tak asi 20 kolegyň a kolegů, se kterými spolupracujeme úplně v plném počtu, na plné úvazky je nás 13 asi. A budete nabírat další? Rádi bychom rostli, ale růst můžeme ve chvíli, kdy máme činnost a kdy víme, co chceme dělat, což si myslíme, že docela víme. No, takže tak budeme se snažit, a musím říct, že předsedkyní spolku je paní hejtmanka, místopředsedou pan radní Michalik, který je zároveň starostou Dolních Břežan. My sídlíme v Dolních Břežanech a tam je, řekla bych, ruka páně hodně otevřená, oni tu příležitost vidí. Takže doufáme, že se nám povede jaksi růst a být k prospěchu, a že nebudeme vést nějaké boje o to, jestli to má smysl nebo nemá smysl, protože společně víme, že to smysl má. Tak vedení kraje nedávno zvolené celkem jasně opakovaně deklarovalo, že to má smysl, konec konců nominovalo vás jako ředitelku. V jakém stavu SIC přebíráte, nebo jste přebrala toho 1. února? No, řekla bych, že ve stavu velmi dobrém, když si vezmu ten díl práce odvedený za minulý rok a co se od nás očekává, tak kolegyně a kolegové pracovali opravdu velmi intenzivně a myslím si, že spoustu aktivit rozjeli. Samozřejmě ve chvíli, kdy rostete, tak je potřeba těm věcem dávat nějaký řád, a myslím, že od toho jsem byla najmuta, abych věcem dávala řád a abychom jaksi rostli ve významu i ve známosti. Český rozhlas Region. K věci s Tomášem Pancířem a jeho hostem. Dnešním hostem pořadu K věci Českého rozhlasu Region Střední Čechy je ředitelka Středočeského inovačního centra Rud Bízková. Vy jste obecně říkala, k čemu tady Středočeské inovační centrum je. Když najdeme vaše webové stránky, tak tam je to rozvedeno. Ale jsou to takové, řekněme, obecné věci. Identifikujeme příležitosti pro úspěšný rozvoj, podporujeme inovace ve firmách, analyzujeme, interpretujeme data, realizujeme programy a projekty směřující k rozvoji inovačních aktivit a zvýšení konkurenceschopnosti.
Kdybych po vás chtěl něco konkrétního, abychom si mohli představit, co tedy děláte. To, co budeme teď dělat, budeme to zahajovat za chvíli, je mapování inovační kapacity, se tomu říká. Tam totiž máte spoustu statistických dat, informací o firmách, ale pořád to nevypovídá jaksi dost o tom, jaké to prostředí skutečně je a co od něj můžete očekávat a co pro něj můžete udělat. A je důležité, aby vznikaly, říká se tomu, endogenní české firmy, to znamená tady založené, tady existující, tady rostoucí, nejlépe na nějakém chytrém řešení. A to je vlastně naše činnost ve Středočeském kraji. A to, co teď budeme dělat, je, že v tom mapování, které dělala technologická agentura, bylo po celé republice a jen v určitém okruhu firem. A my teď jednotlivá ta centra inovační po republice, my jako sice ve Středočeském kraji, tak budeme daleko podrobněji toto mapovat, protože to nám říká, kam máme tu podporu zacílit. Vlastně do kterého segmentu, jak podnítit kterou ambici a máme už dost, jak si řekněme, chytrých i bohatých lidí, kteří jsou ochotni této věci pomoci, vlastně vést ty, kteří by tu ambici měli, tak aby toho dosáhli. Protože když je necháte samotné i podnikatele, to není žádný socialistický nástroj, ale ve chvíli, kdy je necháte, tak se plácejte sami, tak si všechno sami najdete, tak to podnikání vlastně může skončit v zárodku, anebo se stane to, co se zatím stává nejčastěji, že vlastně přijde někdo, kdo dobře s prominutím očuchá, že v tom je dobrý nápad a koupí to. No ale potom to koupí pro někoho jiného a ten, kdo to vymyslel, vlastně z toho zas až tak moc nemá, protože prostě prodal svá práva příliš brzo. Čili to je naše jedna činnost. Pak máme takové ty konkrétnější, uchopitelnější. Už v loňském roce jsme jednou udělali vouchery, podporu výzkumu relativně malými penězi. Firma něco chce, ví, co chce. Nemá na to dost peněz, ale najde si svoji výzkumnou organizaci, svého výzkumníka ve veřejné sféře, no a domluví se, co by potřebovala. Ten projekt trvá tak půl roku, no a my vlastně podpoříme takový projekt tím, že na to dáme peníze, kolem 70% nákladů. Maximálně 150 tisíc na projekt, to vloni bylo. A uvidíme, v letošním roce jsme ještě v diskuzi, kolik těch peněz by asi mohlo být a tím se skutečně vytvoří něco nového, co ta firma použije. Pak máme třetí věc, je například to Seeds for Kids, za to jsem kolegům velice vděčná, to byl velmi dobrý nápad. Všichni naříkají, že nejsme podnikaví, že od malička děti nejsou vedeny k technickému vzdělávání, že vlastně jaksi ubíjí se ve školách jejich kreativita, to, aby něco vymýšleli a toto je soutěž, které by právě měly děti vymyslet něco užitečného pro své okolí. Kdy to začne? V nejbližší době. Je to záležitost všechno jarních měsíců, jak nás je 5,5, tak se teď tak konsolidujeme a v ty aktivity se rozbíhají, ale bude to běžet letos. Vy jste mluvila o tom, že v rámci České republiky existuje jeden, řekněme, vzorový projekt na Jižní Moravě, vzniká další na Severní Moravě a ve Slezsku. Rozdíl mezi těmito lokalitami a mezi středními Čechami je, že tam je to dohromady to velké město nebo v případě Moravskoslezského kraje i víc velkých měst s tím okolím. Tady vlastně to velké město uprostřed středních Čech chybí, protože Praha samozřejmě není součástí středočeského kraje. Jednáte s Prahou, aby se připojila? Tak to je věc politických jednání, protože pokud by třeba měl být sice něco jako spic teda pro Středočeský kraj a Prahu, no tak vlastně musí se dohodnout naši zakladatelé s někým, kdo by... A běží tohleto jednání? Pokud já vím, tak běží a velmi bychom o to stáli a zároveň se ze všech stran, jak řeknu, z národní úrovně, třeba z CzechInvestu z poslední doby, tak se ozývá, no přece je to jediné rozumné, protože vy vlastně se uměle jste rozděleni a místo toho, abyste využili tu neuvěřitelnou příležitost, kdy v Praze je 40% potenciálu výzkumného a to okolí vlastně může velkou část absorbovat. A druhá věc je, která je vele významná po minulém programovacím období z evropských fondů, že tím, že Praha nemohla stavět uvnitř, nepatřila k těm nerozvinutým regionům, tak vlastně všechny nové výzkumné kapacity se postavily za hranicemi Prahy, ve středních Čechách. Ale to jsou projekty a IČO mají v Praze.
A takže my bychom to jako viděli, že my jsme vám dali prostor, abyste si postavili výzkumné kapacity, no a teď bychom rádi z toho něco viděli. No a nejlepší je, kdybychom prostě skutečně našli jaksi provázanost i institucionální Prahy a středních Čech, abychom pracovali společně na jedné věci. A v tu chvíli máte vlastně v ruce 40% českého potenciálu. A to je úžasná, úžasná příležitost. Ještě jedna věc. Vy jste nedávno připravili konferenci o chytrých městech, o smart cities. Demografie Středočeského kraje je ale taková, že tady většina lidí bydlí v malých městečkách nebo na vesnicích. Jsou tyhle ty chytré záležitosti možné realizovat i ve středních Čechách, nebo je to opravdu záležitost spíš těch velkých měst? Když se podíváte do statistik, tak byste čekal, že ve Středočeském kraji je všechno úplně nejlepší, protože je to kousek od Prahy. Vlastně většina lidí, co jezdí do Prahy, tak jako jezdí ze Středočeského kraje, tam pracuje. No a podmínky jsou dobré. Opak je pravdou, ve většině základních charakteristik Středočeský kraj kulhá, je to s nejhoršími vodovody, s nejmenší kanalizací, čističky odpadních vod, dostupnost všech služeb. No a teď, jestli chceme v středočeských obcích, aby nežili pouze staří lidé, ke kterým jezdí jednou za týden nebo dvakrát za týden nějaká pojízdná prodejna, tak vlastně potřebujeme najít řešení, které způsobí, že ta obec bude dobrá pro život všech generací. No a to je najednou strašně drahé. Ona obecně, Česká republika, má neuvěřitelně drahou infrastrukturu. Má se za to, že je to úplatky korupci, kdo vidí. Není, nebo rozhodně ne primárně. Je to prostě proto, že máme příliš mnoho malých obcí a na každou 10 silnic a všechno ostatní. Středočeský kraj je úplně vzorový. No a tady vlastně vzniká obrovská příležitost najít nový koncept, jak udělat čističku, kanalizaci, vodu, jak to udělat levně, protože to vyjde prostě v těch malých obcích draho. A i když tam dáte dneska peníze z evropských fondů, tak ale jednou to bude někdo muset platit ze svých. A tam je příležitost pro tu Smart Village. V tu chvíli, když máte rychlý internet, pokud máte dobré životní podmínky, tak tam mohou bydlet všechny generace, protože po internetu pracují z domova, vzdálenosti nejsou velké, dojedou kam je potřeba a zároveň ale pro ně musíte vymyslet tu jednak zásobování energií. Dneska zase už není tak velký problém dát fotovoltaický článek na střechu domu, i když jako fotovoltaika nemá zrovna teď dobré jméno, ještě a to je záležitost pár let a ukáže se, jak výborný zdroj energie to je. Musíte najít vlastně, jak udělat čištění vod, všechno ostatní. Prostě ty lidé se nechtějí starat o bazální věci. Potřebují, aby to obec obstarala a to zadání naše například do technologické agentury pro několik projektů je, když už máte tolik projektů, technologická agentura podporuje aplikovaný výzkum, když už máte tolik projektů, kde je tolik dílčích řešení možných, tak nám pomozte vymyslet koncept. Ne jeden, ale x konceptů, aby byly otevřené, aby mohly v tom podnikat jakékoliv firmy. Vymyslete koncept, jak vlastně udělat levná řešení pro tyto malé obce. A to potom je veliká příležitost pro podnikání, buď stávající nebo nové, tyto nové koncepty zavádět a ta opatření dělat. Protože prostě jinak jako se do 21. století moc nedostaneme. Říká dnešní host pořadu K věci Českého rozhlasu Region Střední Čechy Rut Bísková, ředitelka Středočeského inovačního centra. Díky, že jste byla tady u nás zase někdy naviděnou, naslyšenou. Velice mě těšilo, děkuji za pozvání. Od mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.